Tam jsem koukal i Kaluš, doufám, že tam nedostanu. Tady je to trošku podmáčený. Jo, je to vidět, hele, ty. Kde ty víš se? No, to je jako špatně vidět z toho traktoru, ale... No. Já vystoupím ven, jestli to bude vidět. Jo, tady je, hele. Vidět, že tam je voda. To dělá Reamod. A já jsem zase zapomněl, jak se ten Reamod jmenuje. Jsou čtyři Reamody, je Rea Wheels, Rea Center of Gravity. A pak je nějaký Rea to, a to bláto právě, a teď nevím, jak se jmenuje. Ale když tak v popisku videa, hele, je odkaz na všechny mody, které používám. Možná to nějaký mod chybí. Ale mělo by to tam být ty nejdůležitější mody, by tam měly být všechny. Tady vlastně na tom Galgenbergu možná nějaký ten mod. Ale hele, ty to... Teď to začalo hrabat tady, v té vodě. No. A já jsem to teď utopil. Když pořád to ještě jede. Já tam musím dát u závěrku asi nejspíš. No, tady je vidět, že je to mokro. Ne. Takhle to nepůjde. Já se musím podívat, jak se dá u závěrka. Dlouho jsem ji nepotřeboval. Tak. Enhanced vehicle. Tak, tady to máme. Ctrl, sedmička, pravý ctrl, sedmička a osmička. Tak. Sedm, osm. Tak, teď to zkusím, jestli to odsaď vyjede. A nevyjede. Ani dozadu to nepojede. Tak já zkusím odpřáhnout ten nahrabovák. Jestli se odsaď dostanu. Jede to, ale jestli se vyhrabu, nevím, nevím. Naposledu teda jde spíš na druhou stranu, na té louže. No tak jeď. Že by? Zdálo se mi, že už to začíná mi zabírat, ale
pořádně zmoc. Je to najednou vystřelí, ne? Tyjo. No tak, no tak. Zdá se mi, že tato kolo už je vejš trošku, ale jo, no není, není, tak je tam ještě zaboření. Já tady nemám ten mod na to, že to dělá ty koleje potom, když člověk zapadne. On dělal problém jeden čas ten mod, tak jsem ho dal pryč. A kdyby ho tady měl, mohlo to být ještě zábavnější, mohlo to vypadat ještě líp. No tak já si ho co nevyhrabu, jo. Já budu muset vzít toho Fenda. Nebo zkusit najet tady řádky aspoň. Jestli mě to vytáhne. A nebo vzít Fenda s tím čelním nakladačem a přizvednout aspoň předek, jestli by to bylo lepší. No, pořád jsem tam zahrabaný dost. Tak. Ten předek, dejme tomu, ten ještě jakoby už trošku... Aha, tady jsem ještě v vodě, no, těma zadníma kolama. Jede to ale strašně pomalu. Tak ještě kousek, abu venku. No tak. Zetore, nenech mě tady. Na té řádce budu za chvilku, tak tam by se to mohlo chytit. A třeba se pletu, třeba se to nechytí, no, bude to. Kousek jenom už. Ale když tu řádku přijíždím, tak jakoby to kolo mi tam na to nejede, takže... by se to eventuálně chytit mělo, no. Já už tam musím bejt, ale... A, něco se děje, trošku se to pohnulo. Nebo ne. Ne, tak jsem na ty řádce a stejně... stejně mě to nevytáhlo ven. Ale přední kola už jsou vejš teda. Začíná to zrychlejc. A jsem venku. Fuh. Tak to mi dalo zabrat. No, risknu to, zkusím to tady ještě jednou projet. Zdá se mi, že jsem se zase zabořil už.
Hlavně nezastavovat moc teda, nebo zastavit musím, ale hlavně to musím poholit a jet potom. Zatím dobrý, tak uvidíme. Dobrý, dobrý. A já jsem se nespustil na hrabovák, sakliš, a tak jedem. A jsem z toho venku, dobrý. Tak to dobře dopadlo.